Tak do utkání jsme úplně nestoupili dobře. Bohemka první poločas v domácím prostředí velice silná, je skvělá v těch centrovaných míčích, v tom tlaku do toho vápna. Takže v tom jsem byl moc rád, že jsme to byli schopni, celá ta defenzíva, uskákat v boxu a že jsme to zvládli s nulou. Druhý poločas jsme na to zareagovali změnou způsobu hry, pak samozřejmě ještě ty střídající hráči, kteří tam přišli, a myslím, že ten druhý poločas už vyzněl lépe, a škoda jen, že jsme třeba v nějaký situaci v tom konci druhého poločasu z nějakého toho rychlého protiútoku střídajících hráčů a neskórovali. Takže bod zvenku bereme s respektem, ale samozřejmě vidíme, že je stále na čem pracovat, ale vážím si velice toho, že jsme tu byli schopni dneska odehrát s nulou. Trenére, děkuju, vaše dotazy. ČTK, prosím. Tak dobrý den. Zeptám se, vy jste dneska zase posadili na lavičku Solomona Kuše, ačkoliv teda ten mimojí zápas hráli oba v základu a dalo se, že to teda funguje dopředu, tak můžete ten záměr vysvětlit, proč nehráme, teda co se udělal změnu. Jo, tak viděli jsme, co nás tady čeká, že to bude hodně o soubojích, hodně o nakopávaných míčů do boxu, takže jsme si tady ty hráče připravovali do druhého poločasu, kde jsme chtěli už jako chodit do, nebo očekávali jsme, že by nám to mohlo vyjít, byl to taktický záměr a myslím si, že to celkem vyšlo v tom, že když tam kluci přišli, všichni ty ofenzivní hráči, že ještě nám to zvedli a byli jsme nebezpeční. Petr Mikulec, druhý start, první čistý kontakt. Jo, tak Miky se po vlastně zranění Trmyho to chopil velice dobře a vlastně nebejt tý tečovaný střely Ziky, když jsme prohrávali doma s Budějovicema, tak vlastně by měl dvě čistý konta, ale myslím, že tady to mu moc pomohlo, ale obecně celý tým směrem do defenzívy dneska pracoval skvěle. A Matouš Trmal je v tom jak? Matouš Trmal má svalové zranění a bude se vracet v nejbližší době do tréninkového procesu. Ještě nějaký dotaz, prosím? Dobrý den, trenére, Pavel Český rozhlas. Já se zeptám na to, že to nakousl trochu, že jste počítali s tím, že Bohemka je v domácím prostředí silná, že na vás asi vletne, ale dokázal jste nějak rozvést to, v čem byli domácí lepší, když jste se připravili na ten jejich tlak v tom zápasu? Tak je to o nějakým jako jednodušším způsobu hry. Věděli jsme, že prostě využívají spíš ty dlouhý míče, využívají ty wingbacky k centrování hnedka okamžitě do boxu, takže v tomhle jsme jako očekávali, takže to se vlastně naplnilo, akorát jsme chtěli jako je více jim to znepříjemňovat v té úvodní fázi, kdy vlastně jsme chtěli ty tři stopery presovat, to se nám úplně ten první poločas nedařilo a z toho praměl i ten tlak, jak jsem řekl, ten druhý poločas jsme na to zareagovali změnou toho napadání a už to bylo už jsme to celkem zvládali. Tak já bych to zhodnotil z našeho pohledu. První půle byla špatná, dobrý nám nefungovalo nějaký záměr, s tím jsme do toho šli při napadání, ze druhý Bohemka do toho vstoupila líp a tou svojí bojovností měli hodně druhých balónů, dostávali balony do vápna a takový jediný pozitivum pro nás bylo to, že jsme dostali gól v té první půli a druhou půli jsme to chtěli změnit, hrát trošku aktivněji, jinak. Myslím, že to se nám povedlo, ale nějakou pořádnou asi šanci jsme si vypracovali pak kdy Vasil Kušej měl tu tutovku. Bohemka samozřejmě pořád byla nepříjemná, ale myslím si, že už to nebylo takový jako v té první půli a skončilo to remízou. Takže pro nás je to bod zvenku, jak se říká klasicky, tak ho asi bereme, no, ale samozřejmě přijeli jsme sem vyhrát a zklamaný trošku jsme. Díky za umocnění vaše dotazy, pánové. Prosím. Dobrý podvečer. Já se zeptám na tu situaci, kdy tam dorážel Hálad už do prázdné branky, prostě skákal vy, že to vyrazil na to nějakou Bohemians, tak byl to už takový skok, když jste prostě skočil jako Moskvus na náhodu a doufal se, že to vyjde.
Tak bylo to se štěstím, já jsem se tam vlastně otáčel po tom, co to Miky vyrazil. Původně samozřejmě, jak jsem se otáčel, tak jsem si myslel, že si udělám ještě kroka a odkopnu to, ale najednou, vlastně jak jsem se otočil, jak jsem viděl, že tam přibíhá hráč, že tam bude první, jak jsem šel dolů a nějak se štěstím, prostě pak jsem to viděl, hlavou jsem se jakoby otáčel a pak jsem to viděl, že to letí nad bránou na štěstí, takže to dopadlo se štěstím dobře pro nás. Ještě velký dotaz, pan Malé. Prosím. Dobrý podvečer, Marku Vojtěch, Manič Sport. Zeptám se před brankářem Mikulcem, hrajete vlastně mezi zápas, který má odchytaný, jaký je a jak by mu pomáhá třeba jako zkušenější hráč? Tak samozřejmě vnímáme vypad nám trmy a samozřejmě Miky v průběhu té sezóny na tu šanci čeká. Teďka samozřejmě musíme tam mít někoho připraveného, že je dobře, že naskočil a myslím si, že samozřejmě snažíme se mu pomoct všichni a myslím si, že i on sám ty dva zápasy zvládnul velmi dobře, takže tam určitě nějaký teďka problém určitě není a s tou pomocí myslím, že se snažíme všichni jako tým, že určitě to není nic speciálního, má důvěru, takže dobře pro nás. Ještě jste říkal o šanci Vasila Kuše, čekali jste na to jako Boleslav trošku i na ty střídající hráče a na ten závěr zápasu, že by se tu chvíli nějaká mohla otevřít? Tak samozřejmě všichni v týmu vnímáme, že máme dobrou konkurenci, že kluci i ať se bavíme nahoře nebo v obraně, tak že tam v tom tréninkovém procesu vnímáme, že tam máme ty posty dobře zablované a že můžeme těžit i z tohohle, že ať někdo naskočí kdokoliv, takže prostě potom, když je potřeba, když se trenér rozhodne to vyměnit, takže tam tu sílu máme, což prostě je potřeba v té lize, pokud chcete být v top 6, střídá se pětkrát, což je prostě můžete vlastně skoro všichni nahoře, když si vezmeme třeba kluci, kteří tam toho nejvíc odběhají nahoru dolů, tak je to výhoda a myslím si, že ty velký týmy z toho těžejí, takže řekl bych, že jsme si to speciálně říkali, ale samozřejmě vnímáme to všichni a tady, i tohle je vlastně to, z čeho chceme těžit, takže škoda, že jsme to dneska nevyužili. Ještě nějaký dotaz? Pojďte na partě jako zastupitelské dvojice Tomáše Krále, které říkal, že mu hodně pomáhá. Tak jak se vám hraje vlastně s někým, kdo je tolik mladší a talentovaný, co kvůli mateřství třeba? Tak vnímám to vlastně tak hrozně podobně. Samozřejmě na začátku, i když jsem se o tom bavil s trenérem, tak vidím samozřejmě v něm trošku sebe, když jsem začínal. Já jsem měl vedle sebe Martina Latku nebo Ericha Brabce vlastně ve Slávii tenkrát. A samozřejmě je to fajn, vnímám to jako tak, že Králík je mladý, talentovaný, nadějný a snažím se mu samozřejmě pomáhat v tom, aby měl prostě tu sebedůvěru, vidím na tréninkách, i když s náma byl vlastně při nějakých přípravách a tak, vlastně, jaký má kvality a ten talent, takže je to, jako baví mě to a jsem rád. Vlastně teďka, když spolu nastupujeme a samozřejmě tu roli máme každý svojí a já prostě držím mu palce, fandím a snažím se mu co nejvíc pomoct samozřejmě.